Dobrý den, ahoj, moje jméno je Tomáš Heisler, jsem z People.comu a už jsem v jednom z videí mluvil o tom, že jsme se letos spustili do jednoho pro nás celkem zajímavého experimentu. A to, že jsme se pokusili vyrobit trička, vidíte to triko v pánský verzi na mě, a tašky z bavlny, která vyrostla bez použití chemikálií, která nebyla barvená, bělená a kterou utkali v České republice. A co se týče tašek, tak jsme chtěli vyrobit tašku vyrobenou z lnu, který vyrost v České republice. A v tomhletom videu chci jenom ukázat, že ty věci existují, že jsou k dispozici a říct něco maličko o tom, proč jsme to dělali a co tím chceme docílit. Tak úplně v té nejobecnější rovině, my potom, co jsme se dozvěděli o tom, že dneska si člověk ty informace může vyhledat díky internetu velmi snadno, co jsme se dozvěděli o tom, jak probíhá takový to většinový konvenční pěstování bavlny s použití chemikálií, tak jsme chtěli aspoň trošku přispět do diskuze o tom, jaký následky to má a možná přimět sami sebe i lidi okolo nás k zamyšlení, jestli tenhle ten způsob pěstování podporovat tím, že si ty věci prostě kupujeme. A chtěli jsme si tak nějak vyzkoušet, jestli to vůbec jde vyrobit kvalitní triko z bavlny, která vyrostla bez použití chemikálií, který jste nemuseli bělit, barvit a který ještě navíc jste zkusili utkat a ušít v České republice. A zjistili jsme, že je to proces celkem náročný, že je velmi těžký neuhnout z cesty a neudělat kompromis, že je to proces relativně drahý. Ty trika nás vyšly mnohem dráž, než kdyby se vyrobili někde konvenční cestou, pěkně jako barevný, chemický a přivezli se sem z Číny. Ale zjistili jsme, že to jde a že z toho člověk může mít i mimořádně dobrý pocit. Co se týče triček. Co se týče tašek, tak jsme chtěli tu tašku vyrobit z něčeho, co jsem nemusel cestovat prostě přes půl světa. To je, že především z lnu, to je něco, co u nás roste, ale jak jsme měsíce v podstatě testovali ty látky, tak jsme zjistili, že z lnu to nedokážeme, že se to prostě rozjíždí v těch švech a tak dále. Takže jsme nakonec skončili u 50% bavlna, 50% len. Ale stejně tak, jako u těch triček, to byl velmi zajímavý proces, kdy zjistíte, že to prostě jde vyrobit kvalitní, hezkou tašku. A u tašek, že smysl toho, proč jsme udělali tašky, tak je to, že zase chceme přispět do debaty a pomoct úvahám o tom, že by každý městský člověk měl u sebe, když odchází z bytu, mít peněženku, mobil, klíče a pak taky ještě tašku. Pakliže tyhle ty tři věci u sebe nosíte, tak proč nemít ještě tašku, když budete možná něco kupovat. Když člověk, že se nechystá na nákupy, tak nic samozřejmě nepotřebuje. Ale tak nějak mě osobně dlouhodobě trápí takový to nadměrné množství pytlíků a igelitek všeho druhu a přijde mi, že mít u sebe nějakou trvanlivou textilní tašku přijde tak nějak jakože zodpovědnější. Takže do trik jsme se pustili proto, abychom připomněli, že to, jak se pěstuje v dnešním světě bavlna, není úplně fajn a že je možný to dělat jinak. Do tašek jsme se pustili proto, abychom udělali něco s tím množstvím igelitu a plastu kolem nás. A v obě ty věci chceme využít k tomu, abychom připomínali to, co považujeme za úplně nejdůležitější, a to, že podstata šťastného a spokojeného života a vůbec společnosti, která je udržitelná, si myslíme, že je v tom, že člověk dělá víc toho, co miluje, a že se naučí milovat to, co dělá. Tak to je všechno. Snad se vám ty věci aspoň trošku líbějí. Jestli jo, podívejte se do e-shopu a když tak o nich pošlete informaci lidem, který si myslíte, že by jak taška nebo ty trika mohly potěšit. Tak děkuju, mějte se.